Dobrý den. Pavili jsme se o rovnicích na transistoru v zesilovacím režimu. Spočítáme si k tomu první příklad. Máme tady základní zapojení a tady jsou parametry napětí 14 V, 250 kΩ, kOhm, 2 kΩ a tranzistor zesiluje 70 krát. A použijeme rovnice. Tak, kterou rovnicí začnu? Já si je tady někam ještě jednou napíšu. UC rovná se RCIC plus UCE. UC rovná se RBIB krát v plus 0,6 a IC se rovná H21IB. A musíme vybrat, kterou rovnicí začít. Tak chtělo by to začít takovou rovnicí, které bude jenom jedna neznámá. Když se podívám na tu první rovnici. UC znám. RC znám, ale neznám dvě věci, takže bych musel řešit nějakou soustavu. Ta, tu, tu rovnici samotnou nespočítám. V té třetí mám IC, IB, ani jedno neznám. Ale ve druhé rovnici znám UC, RB a jediná neznámá je IB, takže začnu rovnicí tou druhou a rovnou si ji upravím, takže odečtu 0,6. Dobře, napíšu ji tady. UC rovná se RB IB plus 0,6. Čemu se rovná IB? Odečtu 0,6, takže budu mít vlevo UC lomeno 0,6, minus, pardon, minus 0,6, podělím to odporem RB a vyměním strany a vyjde mi, že IB se rovná UC lomeno, pardon, UC minus Lomeno R B. Dosadím hodnoty. 14 minus 0,6 je 13,4. 13,4 děleno 250 se rovná 0,053. Počítám ve voltech a kiloomech. Výsledek je tedy v miliampérách. 0,053 tohle je to nečitelné, 5, 3, 6 mA. Teď už můžu dosadit IB do této rovnice a vidě mi, že IC se rovná 70 krát IB, což se rovná 70 krát tamhle A to je 3,752 mA. Tak, to je první výsledek. Protože tadyhle jsem samozřejmě měl dopsat, IC rovná se otazník, UCE rovná se otazník. Jedná se o příklad typu analýza. Mám součástky, zkoumám stav. No a co mi zbývá? Dosadím do první rovnice IC. Takže UCE se musí rovnat tohle minus tohle. Takže UCE se rovná UC minus RCIC, což je 14 minus dvakrát, počítám v kiloohmech a v miliamperech, to se navzájem vykrátí, 3,752 a to se rovná krát 2 a tohle celé minus plus 14. Jestli jsem se nespletl, tak je to 6,496, takže přibližně 6,5 voltu. A mám spočítáno analýzu. 3,75 IC, 6,5 UCE. Teď si dáme druhý příklad. A já ho nebudu malovat vedle, já budu zcela záměrně psát přímo do něj. Já totiž tady změním pouze tuhle jedinou hodnotu na 10 kilo ohmů. Budu to psát červeně do toho. 10 kilo ohm. Tak, a kde se nám co změní? Tak tadyhle to RB je 10 kilo ohmů. Takže já to přepočítám znova. Čili 14 bez 0,6 je 13,4 děleno 10, což je 1,34 mA. Tak. Teď to IB vynásobím 70. Takže tadyhle ta hodnota 1,34 krát 70 je 93,8 mA. No a můžu klidně počítat tady. Dosadím tady za prout IC, těch 93,8 mA, takže 14 minus 93,8. A co mi vyjde? 14 minus 93,8 rovná se minus 79,8 V co s tím? Tak mám dvě možnosti. Buď to dvakrát potrhnu a budu se slastně usmívat a libovat si, jak jsem to krásně spočítal. A nebo se zamyslím a řeknu si, to je přece nesmysl. V obvodu, kde mám kladné napětí, 14 voltů, tak se mi samo od sebe přece nemůže udělat skoro minus 80 voltů. Jak ten nesmysl vznikl? Udělal jsem tam někde chybu? Máte-li čas, vraťte si to video o tu minutu nebo dvě zpátky, celý si to projděte a přepočítejte to po mně. Zjistíte, že tam žádná chyba není. Takže kde ta chyba asi může být? Ta chyba je ve špatném předpokladu. Na začátku jsem říkal, že tyhle ty rovnice platí pro zesilovací režim. A my nevíme, jestli ten transistor pracuje v zesilovacím režimu. My to pouze předpokládáme, protože my to musíme na začátku předpokládat. V momentě, kdy nám tady vyjde Limitně nula, anebo jakékoliv záporné napětí, tak je to právě známka toho, že ty linearizace, které jsme použili, neplatí, že tedy nejsme v zesilovacím režimu, ale že jsme v režimu spínacím a musíme to po sobě přepočítat. No a z toho vyplývá, že se podíváme, jak se počítá spínací režim. Ten je velmi jednoduchý. Spínací režim. IB B rovno 0. Pokud do báze nepustíme prout, je transistor vypnutý. Takže IC rovná se 0. A tím pádem UCE se musí rovnat. UC rovná se RC. IC plus UCE. Tohle to je 0. Tak to škrtnu tím pádem tohle je nula a vidíme, že UCE rovná se UCIC rovná se nula. Výsledek pro stav vypnuto. Pokud ten transistor sepneme, to znamená, pustíme tam nějaký prout IB, který nebude nulový. A bude už správný tak, aby to bylo sepnuté. Budeme předpokládat, že ten transistor je tak dobře sepnutý, že se chová jako vodič, ale pak v tom obvodu mám jenom zdroje odpor. RC, takže IC se v takovém tom případě musí rovnat UC lomeno RC. Jaký prout IB potřebuji, abych tohohle dosáhl? Tak IB musí být, a to je ten krajní, můžu ho dát větší, IB se musí rovnat, IC lomeno H21, což se rovná UC lomeno H21 krát RC. A pokud tam dám o něco větší prout, tak nikdy neudělám chybu, protože budu vědět, že je to spolehlivěji sepnuté. Takže tohle je stav sepnuto. A teď se můžeme vrátit k předchozímu příkladu. Co bych teď měl správně udělat? No rozhodně ne to dvakrát potrhnout, ale říci, vyšlo mi záporné napětí, jedná se o spínací režim. Takže to celé přepočítám znova. Tohle to škrtnu. To, pardon, tohle pravda ještě je. To je poslední, co je pravda. Tohle to škrtnu. A tohle to škrtnu. Protože z tohohle vyplývá, že je to spínací režim. No a já můžu počítat. IC se rovná UC lomeno RC, což se rovná 14 V děno dvěma. A to je 7 mA. A tohle můžu dvakrát potrhnout. A UCE prohlásím, že je přibližně sepnutém stavu nula. Čili tady UCE je přibližně nula. A to taky dvakrát potrhnu. A teď jsem vyřešil ten příklad správně. Takže ten příklad druhý po úpravě toho odporu z 250 na 10 kOhmů způsobilo, že se ten transistor přesunul z režimu zesilovacího, který jsme počítali předtím a spočítali jsme ho dobře, do režimu spínacího, pro který jsou správné výsledky zde. No a dáme si ještě třetí příklad. A třetí příklad už bude syntéza. Takže tady budu muset mít úplně jiné hodnoty v zadání. Co musím znát, když chci provádět syntézu? Tak musím mít zadán zdroj UC, rovná se třeba 18 voltů. Musím mít zadáno napětí UCE, například, jaké chci, aby tam bylo. Řekněme, že bych chtěl. Aby UCE bylo právě poloviční, než je zdroj, to znamená, aby se mi to napětí zdroje rozdělilo na půl mezi odpor a transistor. Takže chci, aby UCE bylo 9 V. Dál budu chtít, aby tam tekly 2 mA. No a dál vím, že mám k dispozici v šuplíku transistor, který má H2.1 rovno 100. No a chci spočítat RB a RC Tedy navrhnout obvod. Jak budu postupovat? Budu postupovat ze stejných rovnic. Rovnice rovnice první, v té vlastně neznám pouze odpor RC, takže jestli tuhle rovnici použiju úplně na začátku nebo na, úplně na konci, je úplně jedno. Použiju ji třeba na začátku a vyjádřím si odpor RC z první rovnice. A je to. UC minus UCE lomeno IC. No a dosadím. 18 minus 9 lomeno 2. 9 lomeno 2 je 4,5 a, protože jsem použil miliampery, tak je to 4,5 kOhm. Tentokrát to klidně dvakrát potrhnu, hotovo. Teďko musím použít třetí rovnici, abych si spočítal proud váze. IB je rovno IC lomeno H21, což je v našem případě 2 mA. Lomenostem, to bych měl dát z hlavy. To je nějakých 0, 2, 1, 10, 0, 0,2 0,02 mA radši na kalkulačce, abyste mi pak na YouTube nepsali, že tam chybu je děleno s ale tohle se opravdu nedalo splést, mám to dobře. A teď můžu použít tu prostřední rovnici, kde si vyjádřím RB jako UC minus 0,6 děleno IB. Budu pokračovat semhle. RB se rovná VC minus 0,6 lomeno IB a to se rovná v těch 18 minus 0,6 je 17,4 V lomeno 0,02 mA. Výjde to v kiloomech 17,4 děleno 0,02. A výjde mi 870 kiloómu. A mohu dvakrát potrhnout. No a poslední příklad bude na spínací režim. Řekněme, že máme žárovku, která bude mít 12 voltů, 21 W to je klasická žárovka do blinkru. A chtěl bych ji spínat z nějaké pětivoltové logiky. Tady budu mít nějaké hradlo, nějaký mikrokontrolér, mikropočítač. Ten mikropočítač tady bude mít 5 nebo 0 voltů. A semhle musím spočítat odpor RB. Tak. Napájet to samozřejmě budu z 12-voltového zdroje. No já si teď vymyslím tranzistor, který pravděpodobně neexistuje, protože já potřebuji, aby tam takhle docela velký prout z toho mikrokontrolu 10 A, takže to zadání trošku zmodifikuji především budeme předpokládat, že ta žárovka se chová lineárně, což není pravda, ale pro jednoduchost tohoto příkladu ji budeme považovat za reální odpor, který za studena i za horka v rozsvíceném stavu je stále stejný. Takže prout tou žárovkou, když je 12 V 21 W, tak je P rovná se U krát I, takže I se rovná úlomeno Pardon, P lomeno U, což je 21 děleno 12. A to je 1,75 A. Teď si tady dělám ten výpočet, proto abych mohl to zadání modifikovat, protože jsem si to už na vás nepřipravil a připravil si to teď. Pokud tam poteče 1,75 A, transistor bude sepnut a máme 12 voltový zdroj, tak ta žárovka musí mít odpor 12 děleno 12. 1,75, čili ta rozsvícená žárovka musí mít odpor 6,85 ohmů. Tak, takže my víme, že IC, čili zadání, čtvrtý příklad, rozsvítit žárovku. Tedy je to syntéza ve spínacím režimu. Víme, že UC je 12 V, že proud IC, jsem si tadyhle spočítal už předem, je 1,75 A. Já bych k tomu potřeboval transistor se zesílením řekněme 200, což na 2 ampery budu těžce schánět, ale řekněme, že existuje. Takže se mi podařilo koupit transistor, který má H2,1 rovno 200. A my máme spočítat, jaký tam dát odpor RB, aby to správně fungovalo. Je to velmi jednoduché. Ten proud IC podělíme tím zesilovacím činitelem a získáme proud váze, což je 1,75 lomeno 200. A to je 8,70. 5 krát 10 na minus 3 ampéru, tedy 8,75 mA. No a teď si napíšeme tu první rovnici. Tohle to považujeme, že je U1. Rovná se buď 5 nebo 0. Ve vypnutém stavu je tam 0 a celý je to vypnutý, žárovka nesvítí. V sepnutém stavu ten mikrokontroler hodí 5 V na výstup nebo jakákoliv logika 5 V takzvanou logickou jedničku a my můžeme počítat tady tu smyčku, kde tohle to je to U1. Takže platí, že U1 rovná se RBIB plus, a tentokrát je to spínací režim, takže 0,7 V tady na bázi. No a můžeme vypočítat RB, RB se rovná U1 minus 0,7 lomeno IB, což je těch našich 5 V, 5 minus 0,7, je to 4,3, děleno 8,75 mA a vyšlo mi 0,49 kΩ což je jinými slovy 490 ohmů. A mohu dvakrát potrhnout výsledek 490 ohmů. Co když tam dám odpor o něco menší? No, poteče tam o něco větší proud, transistor bude více spolehlivě sepnout, ale protože se chová jako vodič, tak víc než na nulu už se odevřít nemůže, takže tadyhle poteče stejně plný proud 17,75 amper. Takže ve skutečnosti bych tam dal odpor o něco o něco větší, pardon, odpor o něco menší, aby tam teklo třeba 10-15 mA, to ten transistor určitě snese. Takže tohle byl příklad syntézy ve spínacím režimu. Děkuji za pozornost.